Ahoj, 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 tady je Radžníš, dneska trošku zimomřivej. No. Takže co to dneska máme? Dneska to máme truchlení. Takže mám tady karty truchlení. Teď mám dojem, že jsem si nějak zaprášil brejličky. Asi jsem je měl dlouho na polečce. Tak si je trošku vyčistíme. Tak, tak, tak. Dobrý. Tak. No jo. Teď jsem dodělal výklady nějaký. Pohled do tvý duše. Ještě mě čeká asi, nevím, asi 8 objednávek. Asi. Ještě mám před sebou. Teď v té akci, co bylo do vlastně do dneška. Ještě do dnešní půlnoci vlastně. Je to možný objednat v akci. Tak mám před sebou ještě nějaký výklady. Moc na to nespěchám. Cítím, že chci na to mít jako klid, vyloženě, abych se mohl ponořit do energie těch karet, jako to dělám tady na YouTube, co se týká těch karet truchlení. No, teď ani nevím, jestli... Jo, já tady vždycky dávám kartu, že jo, vlastně tak jo, tak sedím správně, sedím správně. No... Takový poslední dobu mám pocit takového nepříjemného průvanu jako přes krk. A teď ať jdu ven, nebo jsem vevnitř, tak nosím takhle buď šálu, nebo mikinu. Už aby bylo pořádný léto. Tak si ji dám takhle nahoru. Tak jo, tak se na to pustím. No, kdyby mě viděl děda, ten by řekl, nemůžeš si sundat čepici. Je to neslušný. Ale já jsem doma. A točím si pro radost. A kdo přišel ke mně domů, tak mě vidí takovýho, jaký jsem. Tak. Že? No. Tak jo. Už mi je teplejc trošku. Asi jak jsem si přikryl ty uši. Asi. No jo. A jak někdo říká, zima začíná od nohou. No, holý nohy mám, ale tohle je fakt takový vlezlý. Když jsem pobýval v Chorvatsku na podzim, tak tam to bylo taky takový... Jak to tam je? Ty podzimní větry, jak se jmenujou? Bura nebo Jago? Co mi to plete taky? Možná, že i Bura nebo Jago zabroudili tady do desní. No, možná jo. Tak jo, truchlení, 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 povídání o truchlení, co je potřeba dneska sdílet. Tak mi tady uvázla v ruce karta. Ani nevím, co to je. Zranitelnost. Zranitelnost. Takhle vypadá kartička. My si dáme sem. A já se na ní podívám. Tak řekněme si to upřímně, o zranitelnosti toho bylo napovídáno dost, jako nemyslím, co se týká mě, ale obecně o té zranitelnosti toho můžeme slyšet hodně, ale otázka je, co si pod zranitelností my sami představíme a jaká ta zranitelnost je, když skutečná situace nastane. A v kartách truchlení zranitelnost, to by mi křuplo za krkem, a zranitelnost bude, asi bych se měl trošičku jako uvolnit. Ještě jako o něčem jiném. Mě tam jako chodí ta moje zkušenost, jo, že to, když jsem se nedostal do komplikovaného truchlení, tak ta zranitelnost, to jsem si představoval úplně jinak.
Ano, může mě zranit něco na duši, může mě zranit něco, škrábnout něco a na tom srdci, můžu tam mít jizvu. A tady v případě toho truchlení, tak konec konců v té sadě karet je také karta díra. Jo. A se mi prostě nejsilněji vybavuje ten pocit takové jako díry, která ve mně byla a která tam pořád je a kterou tam pořád cítím. Díry, kterou si můžu představit nebo můžete představit jako černou díru možná, ale přitom tahle díra je jako kdyby úplně prázdná. Je to jako když vyrvete z těla vnitřnosti a prostě tam zůstane ta díra. A přestože je prázdná, tak z té díry teče neuvěřitelné množství bolesti, kterou ještě ke všemu nevidím. Ale kvůli které prolévám vlastně slzy. Tak a teď proč o tom hovořím je, že to chci popsat samozřejmě, ale ta zranitelnost je v tom, jakože když jsem zraněný, když mám tady tu díru, ze které se vylévá bolest, tak jsem zraněný a o to víc zranitelný. O to víc. Něco jako už teď chápu, proč, když je autohavárie, tak se občas najdou takoví záchranáři, kteří kolem vlastně dělají zákryt. Protože už jenom to, že se lidé dívají, vlastně toho zraněného bolí. Jakoby dost nebolelo to fyzické zranění. A to hovořím i z té vlastní zkušenosti, jo? Kdy jsem byl po havárii a ležel jsem na dálnici a jo, a pamatuju si do dneška, jo, jak lidi koukali a z mostu a z okolo stojících aut. Že znám ten pocit, jak z té silnice jako zraněného, který leží a je ošetřovaný, tak to znám z pozice, že jsem viděl takhle tu havárii zvnějšku i s tím zakrýváním a stejně se mi to teď spojuje s tím prožitkem té ztráty člověka, která ve mně vyvolala to, co vyvolala a způsobila to, že když jsem šel s tou dírou vyvírající bolest mezi lidi, o to víc jsem byl zranitelný. Bylo to opravdu jako kdyby kolem vás chodili lidé, kteří přímo vidí do vaší rány a už jen ten pohled bolí. A možná ne náhodou, dneska jsem takhle přioblečený, ne, možná náhodou mi je takhle jako zima a vzal jsem si tu čepici a ty brejle, protože vlastně to maskuje tu zranitelnost, to jako kdyby zakrývá. Jako hodně v období té zranitelnosti právě pomáhá černá. Černá barva. Protože vlastně zakrývá ty energetické zranění. A
A ty brýle vlastně zamezují tomu, abyste viděli člověku do rány. Mohli byste si říct tak, že již tady nosí modrý brýle proto, aby byl cool, ale vlastně spíš nosím proto, abyste mi neviděli přímo do rány. Ne ve všech videích, že jo, mám brýle, ale hodně se vyhýbám teď zrakem, nechci kontaktovat se očima, protože ta bolest ve mně je tak velká. Že si připadám velmi, velmi zranitelný. Takže to je ta zranitelnost, tak jak ji vnímám, že to není o tom té klasické zranitelnosti. Dovol si být zranitelný, ano, samozřejmě. Když jsem povídal, a teď je tady možná mám po ruce, když jsem povídal o modrém Ganielovi, já ho tu najdu, z Andělu hvězdního Avalonu, tak ten je taky vlastně jako o zranitelnosti. A tady ho mám, jo, modrý Ganiel, očištění nebo čištění srdce, avalonský léčení. A ta karta vlastně říká, očisti své srdce upřímným pláčem. Tvé srdce je otevřené a propojené s ostatními. Najdi cestu do svého nitra, zotav se, uvolni se, odpočiň si, je příhodná doba pro sebeléčení. Ganiel k tobě přichází, aby ti pomohl najít smysl vlastního života. Tak i když ta karta zní takhle vlastně velmi prostě, tak to očištění srdce upřímným pláčem může být docela tvrdá makačka. Jakože já pod tím mám teda rozhodně uložené třeba takové celodenní plakání, kdy se jako rozvolňovaly nějaké rodinné záležitosti. Jo, bylo to těžký, bolavý, ale je to pořád jiná energie než zranitelnost v kartách truchlení. A u Ganiela se to dotýká jako bolesti z nějaké provázanosti z možná z nedostatku lásky v energetickém systému a ta zranitelnost týkající se karet truchlení je spíš spojená s tou ztrátou. Jo. To sahá někam jinam. A ne nadarmo na kartách truchlení jsou takové ty nedokreslené čtverečky, obdélníčky, ty vlastně vždycky jako vyjadřují nějaké prázdno, které je spojené s tím truchlením a s tou ztrátou. Jak jsem ale říkal, karty truchlení nejsou spojeny jenom se ztrátami lidí, jakože někdo zemře, ale s životními ztrátami, které procházíme životem a které si neuvědomujeme, tak se může stát, že ve 40 se vám zbortí svět, protože se vám poskládá třeba smutný příběh vašich lásek v životě. Nebo si uvědomíte, že mládí je pryč. Uvědomíte si to bytostně, ne jako tady jenom. Že jo? Nebo se vám uzavře jedna životní kapitola důležitá, třeba která se týkala práce a najednou je tam zase to prázdno. A možná vám to bylo odejmuto a možná to vytvoří stejnou energii, jako je to při úmrtí, že vám to někdo vyrve jako z toho těla. Když tady hovořím o té zranitelnosti, mám pořád představu takového, jako to bývá na cibuli nebo na česneku, takových těch kořínků, jo, že to vlastně vyrve úplně všechno, i včetně těch kořínků, že vlastně zbyde to kompletní prázdno. Zní to hrozně. A
říkám si, co v tom je dobrého. Ono mě to vlastně učí být zranitelným. Vlastně od té doby cokoliv ve mně vyvolává jako bolest, tak rovnou očišťuju pláčem. Že to skoro jako vypadá, že ta zranitelnost, která se otevřela v procesu truchlení, jako kdyby byla takovým pomyslným špuntem, jo? Že vlastně někdo vytáhnul špunt a teď vlastně odtéká všechna ta voda. Jako kdyby do té doby v sobě bolest zadržoval. Jako kdyby. Tohle zkousnu a tohle zkousnu a tohle neprosmutním a tady to mi nepřijde důležitý a najednou to tu důležitost získá. A pak už vždy. Při pohádkách mi tečou slzy, teď říkám příklad, jo? A pak už vždy, když slyším o smrti, pláču. A pak už vždy, když se rozpadne nějaký vztah, tak pláču. Jako kdybych najednou přiznal hodnotu a důležitost těm slzám, které nejsou jako zženštilé, nebo v případě, jo, jsem teď slyšel, jo, od kamaráda, jakože třeba v mých knihách je hodně slz. A tady je to jako ve smyslu očištění té duše. A to už se pak dotýká toho Ganila trochu. Jo? Že to je jiná kvalita slz. Není vydírající, není manipulující, není ze slabosti, ale je to přiznaná hodnota zranitelnosti, která má stejnou váhu jako radost a jako smích. Tak když se směju, tak i pláču. Když se směju, tak i pláču. No, mi to chodí stejně. Když se směju, tak i pláču. A není v tom vůbec žádný stud a zahanbení. Jo, můžou být lidé, kteří to odsoudí, ale to je jejich věc. To je jejich pohled a mě se netýká. Ještě bych to přirovnal, jaký je rozdíl, že jo? Znáte to, pláčete, když jste sami a díváte se na film. A když tam sedí, já nevím, kamarádka nebo máma, tak to tak jako držíte v sobě. A teď zranitelnost v procesu truchlení vám otevře to, že pláčete s tím, kdo vedle vás sedí a nemáte tam vnitřní zábranu. Ta už tam není. Ta už zmizela. A mě hodně pomohla Aneština báseň. Já jsem ji dával teď na YouTube, jsem ji nahrával, protože mi umožňuje spojovat se smutkem v životě. Teď jsem dostal velmi smutnou zprávu, protože zemřela paní Šelhánová, kterou jsem měl rád. A byla to sousedka mojí babičky a já jsem teď jel za ní a bohužel zemřela. A mě ta zpráva jako zasáhla a říkal jsem si, ještě něco tady jsem měl pozamknutýho. A když jsem stál v autě u jejího domu, tak jsem si v duchu přeříkával tu Aneštinu báseň. Jaké to tam je. Jak osamělé to je. Ještě stále rdí se slunce při západu.
a tak dál, můžete si ji pustit. Není to tak dávno, co jsem ji publikoval. Vlastně mě spojuje s tím posmrtným životem a se ztrátami a s chybami, které jako děláme. A pomáhá mi prožívat ten smutek. Ona vypadá jako... ale ta báseň zní jako jednoduše na jednu stranu, ale v kontextu příběhu, ze kterého je vyňata, má velkou sílu, protože tu báseň napsala babička vnuka, který dohnal dívku k sebevraždě, a ona tu báseň píše za tu Anežku jako milostnou báseň tomu vnukovi, což je obrovská síla. Je to obrovská síla. Je to obrovská síla v tom, jak soucitná ta babička s tou Anežkou byla, že v ní viděla něco víc než jenom oběť. No, takže zranitelnost. Nakolik se dokážu spojit se svou vlastní zranitelností? Když jsem sám a když jsem s někým a když jsem na veřejnosti. Kdy je dobré ukázat zranitelnost a kdy ne. Kdy se chránit a kdy naopak se otevřít. V procesu toho truchlení mi přijde, že je hodně důležité jako respektovat to své zranění a svou zranitelnost a využívat toho, že mám nějakou možnost, jak své zranění skrýt. Je to jako když si odřete nohu a zavážete si ránu. Je to podobné. A přijde mi, že to je v pořádku. Nosit černé brýle, černé oblečení, jak dlouho potřebuju. A že je potřebné vyhýbat se zrakem, protože se tím, že jsem zranitelný, a se stávám také napadnutelný snadno. A znáte to, že agresoři se vyhledávají jako zranitelné jako osoby. Takže i jako minimum toho očního kontaktu je docela víc než vhodné. Moje zkušenost teď z období truchlení je, že ani ne vteřina. To byl mžik. To bylo jenom těknutí očí a vyvolalo to v jednom muži tady v desný velkou agresivitu. Jako kdyby čekal, až někdo půjde s tak specifickým zraněním, jako jsem šel já, aby mohl zaútočit. Já to neříkám proto, aby mě někdo litoval, nebo tak říkám to jako, že zkušenost z toho truchlení, s tou zranitelností, tak proto je dobré i být doma, nebo být v bezpečí. A pokud žiju sám, mám to o to těžší, musím jít nakoupit, nebo musím se o sebe postarat, pokud nemám nikoho, kdo by mi nakoupil. Takže v tom je jako velká výzva, jako jak přežít se svou zranitelností. Když tomu připočítám třeba panické ataky, které se k tomu přidaly, nebo dlouhý jako psychický přípravy, než jako někam vůbec výjdu, tak to patřilo k jedné z těch nejtěžších částí toho truchlení. Jako vyjít ven se svou zranitelností. A nevím, proč vybavuje se mi teď, když mě Matys maloval do toho loga, které je vlastně tady na té straně karet, tady to, do toho z toho loga. Tak když tenkrát maloval můj obličej, tak jsem měl dojem, že mi krade jako duši. Jsem to zažil poprvé vlastně na vlastní kůži. A ten pocit, když se podíváte jako na svoji podobiznu, tak máte najednou pocit, že vám ji někdo jako ukrad. A proč to říkám?
A jako síla toho něco spodobnit olupuje a v době truchlení je velmi jako nepříjemné, nebo v době zranitelnosti je velmi nepříjemné být jako spodobněn. Ať už tím, že vás někdo maluje, nebo vás fotí. Vybavuje se mi, a proto jsem asi hovořil i o té autohavárii, ještě jedna věc, a to když jsem byl přepadený při stopování a po tom stopování mě vyfotili, jo, s tím mým zraněním, jak jsem měl rozmlácený obličej. A tam mám od té doby jako vary vary vrahu pryč od našeho Prahu, jako vary fotografe pryč od toho Prahu, jako ne respektovat vlastně zranění, jako kdyby nebylo tak úplně rozšířený v naší kultuře. Jako já si nevybavuju v životě situaci, kde bych cítil nějaký respekt nebo úctu ke zranění nebo nemocnému. Ale pozor, mluvím o své zkušenosti. To neznamená, že to tak jako je. Protože třeba si vybavuju, že se v albu mé babičky objevila fotografie jako těžce nemocného člověka, mrtvého dítěte. Jo, tak dřív se to tak fotívalo. Jo, dřív ta fotografie nebyla, nesloužila k tomu jako dnes, jako doslova do písmene fotit všechno, ale jako uchovat si nějakou vzpomínku. Fotili se mrtví, fotili se děti, mrtvé děti a když si teď spojím ten obraz toho mrtvého dítěte s fotografií, když mě zbyli a rozmlátili obličej s pocitem zranitelnosti, který jsem měl teď, tak mi chodí, že i mě by to po smrti vadilo taky. Co se děje s mým tělem. Já třeba od jisté doby, ale není to díl než 4 roky, mám prostě i plán, jako co si přeju, aby se se mnou stalo po smrti. Ale o tom třeba někdy jindy. Už jsem se do toho nějak moc, ne zamotal, ale už jsem se nějak rozpovídal a to už se netýká přímo té zranitelnosti. Tak jo, já to tady takhle nechám dneska. Zranitelnost, no kam nás zavedla. No, tak jo. No a já se budu těšit někdy příště. Příště. Vlastně teď je to daný trošku. Pondělí od 21 v různých těch nových pořadech, ve středu v truchlení. Tak jo, tak papa. Thank you.